přátelé, ta Praha je prostě nádherná. Já jsem se vrátil z cest a viděl jsem opravdu nádherná místa, krásná místa. A přesto vlastně tady na Staroměstském náměstí a vlastně v Praze cítíte, že to je jedno z nejnádhernějších míst na světě. Byl jsem teďko u Jakuba Horáka v Eccentric Clubu a dělali jsme povídání o životě, o duchovnu, o lásce, o ženách. A u něj to brzo uvidíte na hetero.com, snad jsem to nesplet. A teďko tady ještě jsem pokračoval a tady se prostě v té Praze pořád něco děje. A teď vám ukážu, jak tady je právě zahajovaná výstava fotografa, módního, sportovního Bruce Webera v Domě u zvonu. Tak se dívejte, co se tak jenom tak jakože děje. No není to krása? Jaký to nádherný den. Oh, happy day! Staroměstské náměstí právě teď. Příprava a otevření fotografické výstavy v Domě u zvonu Bruce Webera. Wow! To jsou taky český bubliny, ne? Jo, určitě. Ježiš, to je krásný. Ty jsi šikovnej. Jedna z těch nádherných věcí, která tady je na Staroměstském náměstí, je tenhle ten vlastně nově obnovený mariánský sloup. Myslím, že to je Panna Marie Neposkvrněného Početí.
Ten původní sloup tady byl v roce 1650, pak byl stržen za bizarních okolností v době vyhlašování československé státnosti. A teď tady byl vlastně obnoven v letech 2020 až 2024. Vedl se o to velký boj, ale povedlo se to. Má 16 metrů, byl nově osazen těmihle sochami, teď teprve dodatečně, andělů bojujících se silami zla. Je to obrovská síla a mě baví a těší, jak se to stalo přirozenou součástí vlastně Prahy a tady toho místa. A už se tady scházejí věřící a modlí se a já to mám samozřejmě zesílené tím čerstvým návratem z Medjugorje. Někteří jste tu cestu se mnou sledovali. Takže jo, děkuju. Ona totiž všechna ta mariánská místa na světě jsou propojená. A ona totiž všechna duchovní místa na světě jsou propojená. Tak vlastně pocítím a vnímám to i v souvislosti s Medjugorje. Já jsem toho neskutečně plnej, pořád ještě po příjezdu. Wow. No jasně. Máš to tady rád, to místo? Hele, tady rád, jako... Tak jde o to, jestli to hodí nějakou kačku, nebo ne, jako takhle to řeknu. Jestli ty bubliny hodí kačku. No jasně. Hele, a co říkáš tomu sloupu? Sloup výborný, hele... Celý tohleto, já to miluju tady, já to miluju, Staré Město miluju. Mám rád historii, já jsem byl 7. nejlepší v dějepise na škole. Fakt? A proč jsi nebyl 6.? Protože jsem byl 7, prostě skončil jsem 7. A miluju tohleto, jako, a tohle to k tomu prostě patří. Je to tak. A tohle je věc, která mě baví hlavně pro děti. To, že to hodí nějakou kačku, OK. Byť v pohodě, bratře. Tak děkuju. Nemáte vůbec záč.